No, jako kdyby tam Asterix jel, to tam si jako to asi ne, že? Jo, jo, jde má. Jo, jde slavné, ale tam na okrát. Jo, jde naučit. Jirka, opět stejně trochu mokrej, ne? Asi byste měli tomu Asterixovi trochu pomoct. To já nevím, jestli to bude přímo, to je asi jo. Asterixy, tady je jenom vytáhni takhle sebe na to suchý. No, no, no. A necháme je tam a budeme pokračovat. To nevím. A může nechce. A my takovej, no. A my tam takovej. Dobře. Dobře.